Čaute. Já vás vítám u prvního videa na tomhle kanále. Je to moje první video, takže budu doufat, že se něco najde. Budeme hledat s detektorem na lokalitě po Němcích z 18. a 19. století na staré bývalé střelnici, která je už dlouho nepoužitelná. Takže budu doufat, že něco padne, tak můžeme jít na to. No. Jinak jsem tady už našel hodně zajímavých věcí, jako například 10 stříbrňáků, krejcáry z roku 1820, z roku 1815 a takové zajímavosti. Našel jsem tu i prstínky stříbrné, zvonky, přesky, všelijaké zajímavé hliníkovské lžíce, měděné lžice, hlavně ty krejcáry, no. Máme tady signál. Můžeme se na to podívat, co to bude. IDčko 26, 25, 18. Vypadá to, že to bude na povrchu, takže to bude asi nějaký bordel nejspíš. No, jdem to kopnout. Vezmeme si dohledávačku. A podíváme se, co to bude. A je to tady. Máme tady první minci. Máme tady první minci je to mince. Tak máme tady první minci, která vypadá to na nějakou měď. Trošku to očistím a podíváme se, co to bude. Nebo to bude první republika. Co to asi tak bude? Jedno krejcar. Máme jedno krejcar, asi nejspíš. Podle velikosti. A vypadá to, že to bude rok. Nejde zjistit. Je to hodně sežrané, takže mince asi nepůjde zachránit. Ale bude to nejspíš asi jedno krejcar, no. Takže první mince. Náš první signál a hned mince, takže perfektní. Tak půda furt dává. Lesík, stará střelnice je furt na dobrém místě. Tak můžeme jít dál. A zahrabávejte po sobě díry. To je důležité, aby si lidi nestěžovali, že tu je bordel. Posuneme se trošku o kousek dál. Jestli tady někde něco není. Našel jsem tu hlavně hodně těch mincí a prstýnků, ale taky nábojnice tady padaly, všelijaké kulové
ty olověné kule. Tady jich je hodně všude po tom areálu, takže je to tu jedno z mých nejoblíbenějších míst, kde chodím hledat, protože vím, že tady vždycky něco najdu. A to jako fakt, že to je fakt jako pravda, protože já vždycky, jak jsem tady šel, tak vždycky jsem našel buď nějakou minci, nebo knoflík, nebo něco, to už je toho tolik, že ani nevím, kolik jsem těch věcí tady našel. Železo. A jinak můžete dávat lajky, jestli se vám video bude líbit. S detektorem kovu. První video na mém YouTube kanále, takže budu rád za like. Nacházím se na Bruntalsku, kde byla ta druhá světová válka hodně akční a válčilo se tady hodně. Našel jsem tu i příbory jako nože kuchyňské, vidličky, lžičky. Je tu toho fakt hodně už, co jsem našel těch věcí, no. Tady signál, další. 10, 11, občas to skočí do železa. Že to bude asi nějaký odpad, nějaké železo nebo nějaký hliník nebo něco. Ale kopnem to. IDčko je 1011. Vezmu dohledávačku a jdem zjistit, co tam bude. Tady se to schovává. Tak pojď, Vano, dělej. Jak se ukaž. Je to tady v té rouře. Tak se podíváme, co tam bude. Mám to. Je to víčko od piva. Je to víčko od pivečka. Takže druhý nález máme víčko, takže perfektní. Nevím, co to je za značku, no. Tak jo, tak jdeme dál. Máme tady další IDčko. Se podíváme, co tam bude. Doufám, že to nebude další odpad. Ale nemělo by. IDčko je krásné. 24, 27, 22. Krásně stabilizované. Houpe do toho žádné železo. Takže bychom teďka mohli mít něco krásného. Nějaký krásný knoflík by to mohlo být, no. Tak to jdeme kopnout. Tak se podíváme, co to bude. Jestli to dohledavačka už bude brát. Tak to ještě nebere. Tentokrát to je hloubš. Je to větší hloubka. Takže budeme muset kopnout. To vidíme.
Máme to tady. A je to nějaký knoflík, nejspíš, je to nějaký knofl. Ale jaký, to bude asi nějaký na povlečení bývalý knoflíky, nebo na nějakou vestu starou, nebo něco takého. Takže knoflíček. Takže máme knoflíček, krásnou minci. A vypadá to, že tady máme další signál. Nějakou 18, 19 až 20. Takže se podíváme, co to bude. Většině v takových signálech bývají mince, knoflíky nebo i nábojnice, no. Devatenáct, 18. Tak to kopneme a podíváme se, co tam bude. Tak podíváme se, jestli to dohledavačka bere. Jestli to je na povrchu nebo ne. A tuto je. Tak jo, tak se podíváme, co nám tady čeká. Já o tom mluvím. Tohle je kule, která se používala do brokovnic starých. Takže to je, dalo by se říct, nábojnice. Akorát, že to je olověná kula, no. No nic, jdeme dál. Takže máme olověnou kuli, minci, knoflík, vršek od piva. Ty kule jsou dost maskované, no. Tváří se, jako by to byla mince nějaká nebo nějaký knoflík. Ale je to ve skutečnosti jenom kus olova. To k té hledačce patří, no, ten bordel. Tady na tomhle místě, kde jsem teďka, bývá hodně nábojnic, ale taky hodně mincí, takže můžeme doufat, že se nám podaří nějaký ten krejcárek 1800 podařit kopnout. Nějaký krásný. Tady měli území na té střelnici, tady na tom místě. Měli svoje území tam vzadu. Je tam už jenom pozůstalky stavby od budovy, co tam kdysi stála. Máme tady další signál. A vypadá to, že to bude něco hezkého, nějaká hezká věc, a nebude to bordel. IDčko 20, 19, 18, 17. Takže může to být nějaká mince, nebo olověná kule, nebo knoflík, nebo něco, nevíme. Takže si to kopneme. Podíváme se, jestli to dohledavačka bude brát. Už teďka. A vypadá to, že ano. Že to hluboko nebude. Takže to bude nejspíš bordel, protože povrchovky bývají častěji, hodně často bordelo, jako že tam na nich je bordel, takže nedoufám v nic dobrého. Tak a podíváme se, co tam bude. Konečně. Aha, olověná kule. Máme další kulu. Dívejte. Takže další kule do sbírky. Máme tady další signál. A tentokrát to je 18, 16, 17, 15 IDčko. Takže se podíváme, co to bude za poklad.
Tak se na to jdem podívat. Bordel. Máme tady takovouhle známku asi nějakou od ničeho. Takže další bordel. Máme tady další signál. Je to, no, skače to do železa. Ale když to odhrabu, snad to bude lepší. Je tam 14, 12, 15, ale skáče to hodně do železa, takže si myslím, že to bude bordel. Tak si to nakopnout. Tak vezmu dohledávačku a jdeme to zkusit najít. A máme to už tady. Někde. A tak tu máme nábojnici. Tady těch nábojnic je strašně hodně, no. Další nábojnice malá. Takže první nábojnice, no. Tak jdem dál. Takže máme tady další signál. Ale je to moc hlasité, takže to bude nejspíš nějaký odpad, nějaké víčko trhácí nebo něco takého. No to říkám. Bordel. Samej bordel jenom. Tak jo, máme tady další signál. Máme tady 16, 15, 21 IDčko, takže to bude něco trhacího nejspíš. Jaký je odpad. Ale podíváme se, co to bude. Už nám to bere dohledávačka. Tak se podíváme, co to bude. A máme to tady. A vypadá to, že to je nějaký knoflíček krásný, zdobený. Dívejte se na tu krásu. Tak to máme nakonec krásný nález a ne žádný bordel. Tak to jsem rád. Hezky zdobený. Takže mám radost. Tak jdeme dál. Tak máme tady další signál. 12, 13. Tak si to kopneme a uvidíme, co to bude. Vezmu dohledávačku a podíváme se, co to bude. Aha, už to vidím, no. Jsem si do kořena. Je to takovýhle jediný drát. Dlouhý. Takže odpad další do sbírky, no. Kopnu poslední signál a budu končit. Tady se začíná stmívat, takže půjdu pomalu domů. Tak jo, máme tady další signál. Tohle je poslední signál dnešního videa.
Je tam 21, 20, IDčko, hezky stabilní, tak snad tam bude něco hezkého. A je to někde tady už. A mám to, ale je to známá brokovka, takže poslední náš signál je taková, hele, brokovka krásná, která půjde do sběru, takže poslední signál. Já se s váma loučím pro tady tohle video. A pokud se vám video líbilo, dejte like a mějte se hezky a zas někdy na viděnou. Čaute.